Já vás vítám u dalšího videa, dneska tady prostě s Hasníkem. Čau. Jsme si pro vás připravili Salt Challenge. A o co v té Salt Challenge půjde? Takže prostě musíme si celý ten balíček té soli. A kdo prohraje? Tak si to dá ještě jednou. Ne, to nechci, ale on to je jedno. Jde do toho. Jdeme na to. 3, 2, 1, teď. Si to tady pěkně rozbalíme. No, good luck. Good luck everybody. Dáme si to na teď. Pojď, přijďme si. Pojď. Pojď. Jo. Dobrý, tak mám to. Okay. Takže já jsem prohrál tu challenge a jdu si dát další sůl. Dobrý, takže jdeme na to. 3, 2, 1, teď. Aha, ok. Ještě kousek, ještě tady trošku. Ok, takže na to snědení. Ok, takže já bych vás chtěl teda... no prostě konec videa, no. Takže čau.